Pardubice 1993, videokronika města. Pěkné letní počasí vylákalo soubor Východočeského divadla z Kamenné budovy do podzámčí na Přihrádek. Cyrano z Bergeracu tu měl úspěch. V příjemném večeru příjemný zážitek. V nedalekém Východočeském muzeu byla zahájena výstava Perštejnové v českých zemích. Letní čas výletů využilo vedení města spolu se členy rady a zastupitelstva k návštěvě družebního německého města Selbu nedaleko Asche. Přátelské styky byly utuženy slovem i pivním mokem. Potvrdili to pak novinové články na obou stranách naší hranice a zaznamenala kamera studia Zubr. Díky šachovému turnaji Trimex Open a KB Cup 93 se Pardubice dostaly na stránky celostátních listů. Hodně tomu napomohlo hvězdné obsazení a spokojenost účastníků s výbornou organizací a množstvím doprovodných akcí. Neméně dobře vyšel zhodnocení i průběh mistrovství republiky v cyklistice. Pořadatelství se město zhostilo na výbornou. Po dvou letech se opět Pardubice staly místem Mezinárodního sjezdu esperantistů. Byli přijati na radnici, prohlédli si město a zavítali i do výrobních podniků. Objekt radnice ve Štrosově ulici zářil po rekonstrukci novotou. Mimo jiné je tu umístěn stavební úřad, bytové oddělení a evidence obyvatel. Děti a zvířata patří k sobě a tak se v dětském rehabilitačním centru zrodil nápad využít tohoto dobrého vztahu k léčbě pohybového ústrojí dětí. Herci Pavel Kříž a Tereza Brodská spolu se známými filmovými tvůrci nebyli na pardubické radnici náhodou. V kině JAS byla na programu premiéra filmu Konec básníků v Čechách.